Stále znovu a znovu tvrdí své svéhlavý hlas v mém nitru s pošetilou vytrvalostí, neúnavně jako okenice, která podpory větru naráží v pravidelných intervalech na zeď. Je to úplně jinak. To vůbec není ten kámen, který vypadá jako kustuku. A tomu hlasu nelze uniknout. Když stokrát namítnu, že to všechno je přece zcela vedlejší, tak se hlas na chvilku odmlčí Nepozorovaně se pak opět probudí a začne tvrdošíně znovu.